protože žádný z našich panovníků nezajistil českému státu natrvalo přístup k moři, musíme přijmout i skutečnost, že nám nepatří ani žádný ostrov. Míváme z toho mindrák nebo světabol. Útěchu hledáme v sentimentálních melodiích a cestopisech. To je ale většinou to jediné, co s tím můžeme dělat. Snad právě proto nás tak často a silně ostrovní vábení tahá za rukáv. Rádi bychom na obloze hledali jižní kříž, v kolenou vyrovnávali houpání lodní paluby a vyhlíželi ostrov na obzoru. Může být těžké dostat se tam, často ještě těžší dostat se zpět. Ostrov, to je výzva k odvaze, ke změně, k rozhodnutí, k riziku. A takovou výzvu není snadné pro většinu z nás přijmout. Proto si budeme vyprávět o lidech, kteří se vydali do světa, nějaký ten svůj ostrov opravdu najít. Každé metropoli patří i nějaký zapadákov. Ve francouzské Polynésii tuto nevděčnou roli odjakživa hraje souostroví Markézy, vzdálené 1500 kilometrů severovýchodně od Tahiti. Přestože některé ostrovy mají krásná i známá jména jako Fatu Hiva nebo Hiva Oa, jsou Markézy synonymem pro odlehlost, opuštěnost, izolaci a nedostupnost. Markézané jsou svébytný, hrdý národ a mají vlastní jazyk. Zdraví se Kaoha a svým ostrovům říkají Henua Enana, země lidí. Jejich předkové se tu objevili už před počátkem našeho letopočtu. Návštěvníkům Markézy poskytnou věrohodný zážitek z divoké a neochočené přírody i svérázné kultury obyvatel. Čeká tu na vás ale mnohem méně pohodlí, než je běžné jinde ve francouzské Polynésii. Jezdí sem právě ti, kteří to berou jako výhodu. Správním centrem Markéz je ostrov Nuku Hiva. Na jeho mapě čteme libozvučná jména jako Taipivai, Muake, Hatuatua, Tayohae nebo Anaho. Je tu ale i údolí, kterému lidé už řadu let neřeknou jinak než Valle de Checo, tedy údolí Čechů nebo České údolí. Mladá generace tady vždycky slyšela jen o Čeko. A tak tomu místu pořád říkají Čeko. Ale já jsem slyšel i původní název. Myslím, že to bylo Teavaupe. Seběhlo se to asi takhle. V únoru 1926 byla v Paříži založena francouzsko-československá společnost pro ostrovy Oceánie s názvem Markézy. Hlavou podniku byl v Paříži usazený Čech Jindřich Hladík. I on se odvolával na Štefáníkův kolonizační projekt a sliboval hory doly. Prokuristou společnosti na Tahiti se stal Josef Hušek, jeden z prvních kolonistů přilákaných Milošem Hřivnáčem, s nímž se ve zlém rozešel. Společnost získala u pozemkového úřadu guvernéra koncesi na ostrově Nuku Hiva.
Podle Hladíka to mělo být 1000 hektarů nejkvalitnější půdy na ostrově, včetně rozlehlého Toovi plato. Pro získání kolonistů na vzdálené Markézy se v Československu rozběhla náborová kampaň. Informace měl podávat bankovní závod Chládek v pražské Myslíkově ulici a architekt Vaniš z Hradce Králové. Zájemci dostávali mapku a mohli si vybrat parcelu, na níž se usadí. Taková praxe ale byla v rozporu se zákonem o vystěhovalectví, protože ten v paragrafu 6 pravil, že sjednávati osadníky se zakazuje. Pánové Chládek i Vaniš byli u policejního výslechu, ale všechno zapřeli. Později v síti uvízl i Rudolf Klíma, ale ten pokutě neunikl. Byl to v krátké době po kauze Miloše Hřivnáče už druhý kolonizační projekt lákající Čechoslováky do Oceánie. Posláním ověřit pravý stav věcí přímo na místě samém byl pověřen československý diplomat, vicekonzul v Sydney, Emanuel Hajný. Po svízelné 16-denní plavbě z Tahiti přistál 10. července 1926 na ostrově Nuku Hiva. Na koni projel pozemky společnosti, pořídil spoustu fotografií a nákresů a prostudoval úřední dokumenty katastrálního úřadu. Došel k závěru, že vedení společnosti lže, pokud jde o velikost i kvalitu pozemků. Pozemky byly navíc zamořeny téměř neviditelnou, ale velmi útočnou muškou Nono. Ani dnes to ostatně není lepší. Je to tam fakt hrozné, pokud jde o Nono. Je to nejhorší místo na Nuku Hivě. Je tam černé Nono, dělá velké díry do kůže a puchýře. Na ostrově se běžně vyskytovaly tropické nemoci jako malomocenství a elefantiáza. Závěr Hajného zprávy byl jednoznačný. Kolonizační projekt na Markézách je nezodpovědným hazardem s osudy lidí. Smlouvy, které společnost nabízí, jsou pro kolonisty velmi nevýhodné. Žádný československý občan tam nemůže žít lépe než ve vlasti. I přes výslovné varování úřadů se v létě roku 1926 první kolonisté z Československa na ostrov Nuku Hiva vydali. Jako první dorazili manželé Mervartovi, Samešovi a Uhrovi, Viktor Šanta, bratři Zvonařovi, Zikl, Horký, Krejčí a pár dalších. I prokurista Hušek byl už na místě. Těžko odhadnout, jaké byly první dojmy Čechoslováků v roce 1926. Jisté ale je, že při zvuku markézských bubnů se roztřesou kolena návštěvníkům i dnes. Adresu měla československá kolonie v Tajohae, kde měli u přístavu i sklad a obchod. V deníku Rudolfa Klímy, který později přijel, aby převzal řízení aktivit společnosti na Markézách, najdeme cenné fotografie těch míst. Jediné, co se tu určitě od těch časů nezměnilo, jsou jezdci na neosedlaných koních. Českých kolonistů byla jen hrstka a nemohli ani s najatými Tahiťany zvládnout celou koncesi. Usadili se proto jen v jednom údolí, které nazvali Praga Toovi. Místní lidé tomu místu začali říkat Valé de Čeko, nebo jen Čeko. Abychom se dostali z Tajohae do českého údolí, musíme překonat horský hřeben.
Dnes se to dá zvládnout autem po silnici, ale před lety tu byla jen prastará královská kamenná cesta. Jediným použitelným dopravním prostředkem, který se na ní dá používat, je markézský kůň, zvyklý na vratké kroky po velkých kamenech. Ani Čechoslováci se bez dobrých koní neobešli. Všechno potřebné, co chtěli dopravit do údolí nebo zpět do přístavu, museli naložit na koňský hřbet. I přestože ostrov je dnes plný aut, starou cestu a koně používají místní stále. Vypravíme se z Taiohae do Českého údolí a jak jinak než na koni. Průvodce, roduvěrný markézan Kalo, byl sice naším přáním trochu překvapen, ale když uslyšel, že chceme do Valle de Čeko, protože jsme Čeko, bylo mu vše jasné. Cestu samozřejmě zná, ale ještě neslyšel o nikom, kdo by tam chtěl jít. Běžné turistické trasy tam nevedou. Bude to už pěkně dávno, co Češi naposledy jeli na koních do Českého údolí na Nuku Hivě. Cestou najdeme i místo, odkud pořídil Emanuel Hajný improvizovanou panoramatickou fotografii. Ta se stala součástí jeho kritické zprávy. To všechno je Čeko, to údolí tam vzadu. Kousek dál to pak celé uvidíme lépe. Stojíme nad pozemkem francouzsko-československé společnosti Markézy. Je to zatím ta část, která nebyla obdělávána. Byla by tu práce pro stovku lidí, ale tolik Čechoslováků nikdy nepřijelo. Valle de Čeko je tady před námi. Celý hřeben, i to údolí. To všechno je Čeko. Cesta do údolí pokračovala touto pěšinou. Na jejím konci už kolonisté mohli říct, jsme doma. Tamhle je Kejka. A to je taky část Valle de Čeko. To je údolí, ve kterém skupina Čechoslováků podle všeho skutečně žila a pracovala. Všechno, co tu kdy skultivovali a postavili už dávno, strávil prales. Vypadá to tu asi stejně, jako když první z nich dorazili na místo. Vidíme totéž, co oni. My se můžeme za pár chvil otočit a odejít. Oni se museli pustit do práce. Ze všeho nejdřív bylo potřeba vysekat plevelnou dřevinu burko a získat nějaký volný prostor. Potom museli postavit obydlí s dobrou střechou, protože tady každou chvíli prší, ba přímo lije. Pak přišli na řadu plantáže. Pěstovali banány, nasázeli ananas, založili kávovou plantáž. Děti, které tam bydleli, chodili do školy a odpoledne se vraceli zpátky. Jezdili na koni. Něco takového by v údolí mohlo být dodnes. Ne, ty domy tam už nejsou.
Život v údolí byl tvrdý. Kromě nekonečné práce tu nebylo vlastně nic. Snad jen naděje na nějakou lepší budoucnost. Jediné rozptýlení poskytovala tu a tam pravá zabíjačka. Lidem začalo být jasné, že sliby vedení společnosti a realita jsou dvě dost různé věci. Někteří začínali uvažovat o odchodu. To ale nebylo pro odlehlost místa vůbec jednoduché. Navíc prokurista Hušek zneužíval těžkou situaci kolonistů a všemožně jim v odchodu bránil. Nakonec došlo v roce 1930 i ke vzpouře. Nový šéf, Rudolf Klíma, musel situaci horko těžko uklidňovat. Přes všechny těžkosti Čechoslováci v údolí vydrželi až do roku 1932, kdy celá společnost zkrachovala v důsledku pádu banky, která podnik financovala. Kolonisté se pak na vlastní pěst vraceli na Tahiti. Štěstí v údolí nikdo nenašel. To je ten důvod, proč se tomu místu dnes říká Čeko. Žilo tam několik lidí z Československa. Nezůstali tam dlouho, protože to pro ně muselo být velmi těžké, a tak odešli. Some of their children stayed and some are still in Marquesas and some are Některé jejich děti ale zůstaly na Markézách i v Papete. Grandchildren that live in Já znám Rudyho Klímu. Rudy Klima, I know very well and his son. Kdo ví, jak dlouho bude trvat, než se Kalo zase s někým vypraví do Valé de Čeko. Čechy na Nuku Hivě nepotkáte často. Mají to přece jenom dost z ruky. Nevadí. To údolí tam máme dobře schované a jednou se možná bude hodit.